Zdravíčko, jak všichni víte, dneska je ten slavný den, kdy vychází skóre číslo 200. Jej! A moment, ono se děje ještě něco zajímavého dneska. Myslím. Co se může dneska tak zajímavého dít? Aha, už vím, co se děje, už jsem si vzpomněl. Original Steel Dude alias Steel Dude slaví dneska své narozeniny. Takže chlape, všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, hodně holek, hodně peněz, hodně dobrých studijních výsledků, a já nevím, co ještě všechno kolem ti můžu popřát, hodně videí, ať natočíš na YouTube pro ostatní. A původně jsem pro tebe chtěl mít připravený dárek, bohužel jsem to nestihl, snad za rok, takže mám pro tebe, nic pro tebe nemám. Ne, strana musí být, ne. Takže doufám, že si užiješ narozeniny a vy lidi ostatní navštivte jeho profil na YouTube, odkaz vidíte tady, nebo tady, nebo tady, nebo tady. Klikněte na něj a určitě za ním jděte. Určitě si dejte u něj odběr videí, pokud ho nemáte. A pořádně mu to tam zaspamte. Tak jo, stýlem, ještě jednou, všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. A hlavně, ať se ti daří ve všem, co si plánuješ. Tak jo, mějte se a smějte se a hlavně ty stýle, ty se měj a směj dneska a pořádně si to užij.